Zdravím, moje jméno je Karel Rýmař. Dneska si ukážeme, jak správně rýmovat. Jestli pak víte, co se nejlépe rýmuje se slovem jako my. Ano, samozřejmě, absolutní rým, tudíž jako my. No ale co když tam už v té písnice jednou máš rým jako my? To nevadí, ty píše, použij to 106krát. Mezi hvězdami, tam někde mezi hvězdami, jsou bytosti jak